Lesní tělocvična byla postavena v městských lesích v roce 2018 a naleznete ji naproti cyklozastávce u Pytláka u Svinar na trase asfaltového okruhu. Do letošního roku se skládala z šesti prvků – bradla, šikmého sedu lehu, ninja žebříku, náskočné plošiny, šikmého žebříku a závěsného systému. Nyní je nově rozšířena o dalších šest prvků. Jsou to dva prvky, které jsou určené pro ručkování. Jeden je bez podpory nohou a druhý s podporou nohou. Pak jsou tu dvě bouldrovací stěny. Jedna je koncipována spíše pro dospělé a druhá pro, řekněme, školní děti. A pak je tady taková, řekněme, ručkovací síť. Posledním prvkem, který jsme zařadili, je taková jakási židle, která slouží k posilování nohou. Sednete si a zvedáte zavěšené břemeno. U každého prvku naleznete tabulku s návodem na cvičení. Prvky jsou určeny pro dospělé a mládež, některé nově také pro děti. Osoby mladší 15 let však musí být doprovázeny dospělou osobou. V jsme přidali i tohohle fešáka, kterého nám vyřezal pan Paďour během lesní techniky a je to takový symbol síly, takže se nám tady pěkně hodí k té lesní tělocvičně. Nové prvky lesní tělocvičny byly financovány z prostředku projektu Obec přátelská rodině.